No, tak kde se inspiruješ? Tak moje největší inspirace vlastně pro to, proč se to vůbec jmenuje Purpur, je u Prince. Takže aha, Purple vlastně Rain. Úplně největší Rain, no. Jakoby, osobnost hudby je asi ten Prince, takže tam čerpám nejvíc inspirace. A u tatínka ne náhodou taky? No tak u tatínka samozřejmě taky, a on s náma hraje, ale bohužel je to tady maličký, takže dneska nemohu dorazit. A na bicí hraje, vy hrajete dva na bicí? Jakože... On hraje na perkuse, takže vlastně my se doplňujeme. Takže tam je i ten orientální prvek. To je moc pěkné. A orientální prvek, ale zároveň čeština, protože zpíváte v češtině. Nelákalo tě to trochu vzít třeba angličtinu nebo ještě nějaký jiný jazyk? No právě, že funky v češtině je podle mě něco, co vlastně tady jako chybí. A ta čeština je super v tom, že vlastně může něco sdělit a zároveň je to jazyk obrovský jako pestrý a rytmický, takže do toho funku si myslím, že se to hodí. Můžu představit kapelu? Určitě. Jo, takže Filip Zangy, to je náš kapelník, producent a všechno okolo, ten nejhlavnější člověk. Basák Jože Mikulka, klavír Honza Danda. A zpěv taky, zpěv taky. A zpěv, ano. Kytara Láďa Štefek a zpěv Vlačka Skalová. No. Tak to máme komplet. A to je Míša Tomešová. Míša Tomešová. Za chvilku... A já se snažím taky o zpěv.